co se to děje? Někde hoří. Ludvíku, Ludvíčku, vstávej. Mně se chce spát. Někdo zvonil, čekáš hosty. Cože, hosty? Hosté přišli nějací. Jo, vážně. Čekáš někoho? Ne. No tak se musíme jít podívat, kdo to zvoní. No tak půjdeme teda. Podívej se, někdo k nám přišel. Ježmankote, musím se učesat, honem. Já se jdu taky upravit. Upravím se, učesám musím se. Musím si upravit nohy, ruce, no, upravíš tak mě? Pomůžu, honem. Tak ale jo, tak honem. Jsme připraveni? Já myslím, že jo. Tak jdeme. Tak, my vás teda pěkně vítáme. Vítejte, dobrý den. A ahoj. My se vám představíme, když dovolíte. Tady je moje žena Růžena. A říkáme jí Růža. A toto je můj Ludvíček. No tak, to by stačilo, Růžo. Teď vám představíme naši malou domácnost. Třeba, kdybychom to začali tady, máme naše mazlíčky, žabičku a berušku. A naši mazlíčci. Oni se mají moc rádi, jak si můžete všimnout. A co pak ještě bychom vám tady u nás představili, ukázali? Ano, tady je pračka. To je naše pračka, tu máme. Ta je velká, my pereme rádi, víte. Pračka, to je vynález. Tak a tady máme nějaké hrnce. Tady máme malý hrne, když máme malý hlad. A ano, malý hlad. A tady velký hlad, když máme, tak použijeme tento velký hrnec. Na tom hrnci zavaříme, povaříme, uvaříme. Já teď si začínám zazpomínat, co se mi to dnes ráno stalo. Potkal jsem nějakého klučinu, dostal jsem nějaký úkol. Úkol? Ano, byl to takový pidi kluk, kouzelný skřítek, dal mi úkol, nám oběma dal úkol. Já mám také úkol? Ano, říkal něco jako ukažte jim svět, který je vám nejmilejší. Nejmilejší? Co tím myslel? Zřejmě věděl, jak moc máme rádi hudbu. No, tak jim ukážeme barevný svět hudby. Tak pojďte s námi. Hej hop. Tak toto je náš svět, nejraději máme rovinky, že Růžo? Po nich se dobře prochází. A taky je někdy třeba vystoupat na kopec. Do kopce to taky půjde. No, to je úplný Everest, zvládnem to, Růžo? Neboj, pojď, hop! Vede tudy cesta dolů z té vyhlídky. Jako by mi to něco připomínalo. No doufám, že tam nepůjdou. Opatrně, Ludvo, ať tam nežuchnem. Pomaličku, krok po krůčku. Oni tam spadnou! No jo, loni jsem to nechal zuby. Tak jsme zase doma, milí kamarádi. Co to tady pořád píská, Růžo, prosím tě? Jako by měl pískalo v uších, nebo co? To bude asi nějaká trumpeta. No, tak milí kamarádi, v tom světě jsme zjistili, že tóny se mohou pohybovat nahoru a dolů. A nebo taky setrvávat v jedné úrovni. Snadno si všimneme, že v písničce tóny různě mění směr. Jsou poskládány v řadách vzestupně nebo sestupně. Nebo přeskakují do různých vzdáleností. Například v písničce Anička dušička můžeme melodii znázornit takto. Anička dušička, kde jsi byla? Keď jsi se žmička zarosila, bola jsem hájičku, žála jsem trávičku. Duša moja, duša,
jsem po tři dny trávu kosil. Hudby. Zatím se vypravíme příště. Ahoj. Naschledanou.